Ahoj, vítám vás u dalšího videa z Xplainu a dneska tady máme let z Prahy do Stockholmu. Poletíme pod českými aerolinemi, poletíme pod letovým číslem CSA 6 Kilo Golf. Jak jsem říkal, poletíme teda do Stockholmu, což je Švédsko. Poletíme opět teda na Ivau, jak si můžete všimnout tady za mnou, taky Skytravel 2018, jestli to čtu dobře, takže ho zdravím, kdyby se náhodou díval, ale asi ne. Nevadí, každopádně myslím, že letí na Džerbu, takže mu přeju šťastnou cestu. No, ale my se začneme zajímat o svůj let. Na začátek bych vám chtěl strašně moc poděkovat na ohlasy u minulého Xplainu. Jsou tam super zlídnutí, super lajky a hodně komentářů za to, že vám strašně moc děkuju. Takže dneska se opět proletíme tady na Xplainu. Máme tady teda Oscar Kilo Tango Sierra Tango, což je Boeing ČSAčkovej, nebo 7378 ČSAčkový. Český aerolinie. No, to je asi tak na začátek všechno, jo. Pod minulým videem jste hodně psali, že lítám s Maxkem, ale není to pravda, protože Maxko do hry zatím není, nebo je, ale nějaká jenom beta verze, která ještě není ani přístupná. Ale vy si tady můžete nastavit options na, my si tady můžete nastavit winglety, a to když si dáte split winglety, tak máte winglety jako Maxko, akorát jste normálně 737, jo, 800. Myslím, že nějaký 737 tohle mají, ale je to normální 737-800, není to žádný Maxko, tím pádem si můžu lítat nad Evropou a je to v pohodě. Tak jenom, že tohle nemá, takže já si přepnu zpátky na Blended, což by mělo být, jo, měly být tyhle. No, my jsme připravení, měli jsme odlet 9.40, ale jelikož jsme čekali na volný slot, tak máme odlet až teď, nebo budeme startovat za chvilku až teď. Jak jste taky mohli všimnout, tak máme ledkový světla, jo, nemáme halogenky, ale máme ledky, tím pádem tady už máme jenom dva přepínače, nemáme tady ty spodní vyklápěcí světla, ale myslím si, že to nevadí. No, my každopádně budeme startovat APUčko, takže si zavřeme flight deck doors, super. Tak, řekneme lidem, ať se připoutají, nádhera. No a můžeme začít startovat APUčko. Jak jsem říkal, děkuju moc za ohlasy u minulého videa, děkuju taky za komentář. Teď se omlám, nevím od koho, ale možná to sem napíšu někam. A děkuju za informaci o warm-up period, což je takový nepokyn, no. Informace o tom, že vlastně APU bleed musí, nebo abyste mohli spustit APU bleed, tak musí APUčko běžet minimálně minutu, ale je to lepší, když běží 2-3 minutky. Takže za to moc děkuju, za tuhle informaci. Tak. Já myslím, že jsme připravení. Takže za chvilku potom odpojíme ground power. Co kolega tady? Jdu už asi na runway, co? Skoro. Super, nastavil jsem si smart card, nebo respektive pustil jsem si smart card, takže tady máme teď hlášení. Vítání na palubě. Tohle můžeme dát pryč, zatím se tady... Nechtěl airport, zatím si tady dáme Lima Kilo Papa Romeo. Dáme si tady, přepneme se takhle. Dáme si tady airport. A dáme si tady airport, tak super. Pod novým videem jste mi taky psali, nebo pár lidí mi tam psalo ohledně, hodíme APU generátor, ohledně pohybování v kokpitu, jak se vlastně pohybuje. Tak je to jednoduchý, je to šipkama, jo, šipka nahoru, šipka dolů, šipka doleva, šipka doprava. A když chcete dopředu, tak je to tečka. A dozadu je to čárka, jo. Popřípadě pak shiftem je to rychlejší, jo. Takže vy se tady můžete takhle pohybovat. Krásně přes celý kokpit. Různě tady můžete takhle to. No a pak, když si chcete nastavit nějaký takovýhle pohledy, aby vám to přebíhalo, tak stačí si právě nějaký ten pohled takhle najít a zmáčknout CTRL nebo držet CTRL a potom jedničku, dvojku, trojku, čtyřku, pětku až devítku. Na numloku, na numerický klávesnici, nebo na tý, prostě kde jsou numerický číslice, ne kde jsou háčky, čárky. Tam myslím, že to nefunguje. Nebo neskoušel jsem to, nechci říkat, že to nefunguje, ale neskoušel jsem to. Jo, kolega už odlítá. Takže zmáčknete CTRL třeba 4, nebo podržíte CTRL, zmáčknete 4, no a pak když zmáčknete 4, tak vám to hodí ten pohled, který jste si tam nastavili. A kdyby někdo chtěl nevědět, tak já mám jedničku, mám FMCčka, dvojku mám tady spodek, trojku mám úplně tady
Vršek 4 mám kapitána, 5 je tablet. 6 je first officer, 7 je křídlo, levý, 8 je hořejšek a 9 nebo overhead panel a 9 je pravý křídlo. Už odletěl nebo ne ještě? Ne, teď jenom online upuje, super. Tak, zatím zajistíme tohle. Final to for, protože je, tady je provoz. Tak jo, PUčko už nám běží, můžeme zapnout IP bleed. Nádhera, no a můžeme se připravit taky na start. Tím pádem zatím si tady napíšeme helikopter traffic. Ne, tečku čárku, helikopter traffic. Startup and pushback. Parking position to zero. Jsme když tak na stánce 20, to jsem ještě neřekl. Startup and pushback, super. Ne, takhle na 4. Super. Nádhera, nádhera. Můžeme udělat checklist, takže before start checklist, flag deck doors, closed and locked, fuel. 7.3 thousand kilograms, pumps on, passenger signs set, windows locked, MCP. V2150, heading 241, altitude 5000, takeoff speeds, V1, 142, rotate 143, V2150. CD profile completed, rudder and aerial in trim 3 and 0. Taxi and takeoff briefing completed, anti-collision lights. Ty zatím necháme standby and ACARS on. Tak jo, tak jsme připravení. Jsme připravení, tím pádem si naplánem, to jsem nechtěl, naplánem si pushback. Můžeme dát trimu wheel chocks, stojíme na parkovačce, to je v pohodě. APUčka nám běží, vypneme ground power, disconnectneme to. Tak, no a myslím, že jsme fakt připraveni, takže better pushback, preplan. Tak, tady jsem si jenom zkoušel, jestli mi funguje. Funguje. budem pushbackovat na Juliet Blue, nebudem na Juliet, ale na Juliet Blue. Což se většinou spíš pushbackuje právě na Juliet Blue nebo Juliet Orange. Když to je nějaký velký letadlo teda. Takže dozadu a pak pojedeme tady na pushback. 13 to vytáhne. Tak. Super. So we are ready. So request pushback. Super. To je dobře. Tak, tak. Tady si přepneme na Lex. Logo můžeme nechat vypnutý. Tak, cabin is secure na auto. Takže tom se bude předvádět safety, že jo? A teď už jsou lidi připoutaný, takže dáme auto. A počkáme až tam. Jo, minule jsem vám to neukázal nebo ukázal pozdě, tak můžeme dát tohle. Tak, nádhera. A můžeme se dát klidně trochu zrychleně. Jak se mi nezměňoval, tak nás teda pushback dokonce. Super. Tak nás teda pushback dokonce opravdu nadzvedne. Parking brakes released. Starting pushback and you may start engines. Super. Super, super. Tak, trochu to zase seklo, nevím proč. No, máme povoleno startování engineu, nebo respektive motoru. Když můžeme český, že jo. Nádhera. Točíme, no, tak my začneme asi točit dvojku. Tady zapneme hydraulické pumpy, auto máme, super. So, starting engine number 2. Tak, tohle jsem zapomněl, to se omlouvám. To se omlouvám. Tak. Engine 2 is starting. 23-24. No, pořádně ho rozjedeme. Rozjíždí se, nádhera. Tak, vycvaknul se, ale ještě počkám, až se stabilizuje, jestli tady... Super, spadlo mi to nádherně. Podám... Ovladač jsem chtěl říct, tak...
Takže to je málo místa, dobrý. Tak, engine 2 is stabilized, starting number 1. Se můžeme mrknout. Tak se začne pomalinku roztáčet. Dobr. A tenhle pohled je hezčí. Idle. Super. Nás tady trochu rozsvítíme, jenom tak lehce, aby nám to svítilo. Je tady jaký a... No, nechtěl jsem to přiblížit, tady jaký. Tady jaký, tady jaký. Super. Nevím, jestli jsem to říkal, ale teď jsem si vzpomněl, jak jsem viděl tohle, poletíme letový hladině 350. Musím mě skončit tady někde. Nádhera. So engine 1 is stabilized. Set parking brake. Tak, parking brakes are set. Disconnecting tow, stand by. OK, super, super. Tak zase nás dá krásně dolů. Je to opravdu super jadon. Určitě doporučuji. Určitě doporučuji. Tak já se mrknu na provoz do Prahy z Prahy. Jak to vypadá. Jo, takže pak už je to v pohodě. Jo. By to mělo být v pohodě. Disconnect enhanced signal. Tak. Super. Měl za chvilku odpojit se, nebo respektive odjet. Airtap a airport. Takhle. Tady zatím necháme. OK, na left, super. Jo, jo, taký hezký den. Tak, můžeme zapnout. Jsme zapomněli, já tak, on to nevadí, můžeme zapnout. Generátory, vypneme APUčko, PEX auto, isolation of auto, APU bleed off. Engine start switches continuous, probe heat on. Tak, mrknem na end signal, má fáborek, super, nebo fáborek, no. Já vím, že se tomu fáborek neříká. Tak, tady zapneme stopky. Tak, uděláme fly control, takže full left, full right, neuter, full up, full down, neuter, rather full left, full right, neuter. Super, super. Tak, before start checklist, generators, on probe heat, on anti-ice, off, isolation valve auto, engine start switches continuous, recall checked, auto brake RTO, engine start level idle, flight controls checked and ground equipment is clear. So before taxi checklist completed, takže tam píšem do Unicomu, recuper traffic, taxi, i když on sem nikdo naletí, co? Jsem nikdo, i když radši tam napíšu, mohl jsem se podívat blbě. O, to nevadí. Holding point, runway 24, via hotel a alfa, jestli si to dobře pamatují. Hotel, nebo vlastně Juliet hotel alfa, aby jsme byli přesní. Tak, mezera, Juliet hotel alfa, takhle. Protože jsme ještě pořád na Juliet, jo. Tak, teď jsme ještě pořád na Juliet. Julie Hotel Alpha. Ingo, to máme. Tak, rozsvítíme světla na taxování. A můžeme jít na to, můžeme taxovat. Odbrzdíme parking brake. No a přidáme nějaký výkon motorům. Tak, clear left side, clear right side. Vím, že bys to měl ještě dělat před rozjezdem a vždycky na to zapomenu a vzpomenu si, až když se rozjedeme. Tady budeme pokračovat pokračovat po Juliet Blue na hotel. Tady nám teda levitu z nějakého důvodu, ty sloupy, nevadí. No a jsme na hotelu. Nádhera. Nádhera. Tak trochu jsem zvýšil ještě
hlasitost toho, hlasitost Markartu, abychom slyšeli letušku, jak povídá. Nebo respektive, abychom slyšeli spíš, jestli to funguje. Jo, tady jeden trochu rychlejš. No. Voice clear, super. No a je pro mě, abyste měli jezdit maximálně 10, no. A samozřejmě při taxování maximálně 20. No, tak jinak, když se podíváme na počasí, tak je krásně modrá oblast. Sice taková menší dohlednost, to uvidíme samozřejmě ze zhora. A jenom zemá skok 2000 mám nastavený, dobrý. Takže on mi stejně dá asi nejspíš řídící nad Varšavou radar, nebo respektive nad Polskem mi dá stejně nejskok, protože nad Varšavou, tak tam je, nebo nad Polskem je Varšava radar, takhle. Takže to bude asi nejskok, ale to je jenom, že se mu přihlásím, on mi radar kontakt, to je to v pohodě, maximálně mi dá nějaký radar vectoring, nebo respektive vectoring na nějaký bot, a to je asi tak všechno. Takže to myslím, že ani nemusíme nahrávat. Nemusíme to tolik hnát, protože ještě nemáme dokončený hlášení. Se mrknu tady na stanici, jo, tady vidíte. Ale nic v Praze není, nebo v Česku není aktivní, takže bohužel. Tak myšku můžeme dát stranou. Tak, flaps 5. Mohl jsem dřív, ale nevadí. Tak, hlavně, že jsem je dal. Tak, smrknout. Krásně. Nedal jsem desítky nahoru, nedal, dobrý. Dobrý. Jelikož tady někdo nepřistává, tak nemusíme psát potom ani... O, trochu to zbrzdíme jako... Dobrý. Nemusíme potom psát, že jsme... No, teď mi to vypadlo. Že jsme opustili runway jako po zletu. No. Mi to vypadlo. No. Tak, Airborne. Už jsem vzpomněl Airborne. Super. Tak, dáme parking break. A počkáme až se nám dohlásí, já se mezi tím ještě podívám na Ivo, jestli sem někdo nepřilítá nahoru. Tak akorát se nám dohlašuje, nebo akorát nám ukončilo se právě hlášení o bezpečnosti. Nikdo nám sem neletí, což je super, takže klopr tref. Nikdo nám sem neletí, tak proč píšu do nikomu, že? Tak, budeme mít... Clearance, jo, tak to uděláme takhle, super, to nemusíme mít zapnutý, tak cabin is secure, což je v pořádku, zapneme stopky, odparkujeme to a vyjedeme na dráhu 2-4. Tak, before takeoff checklist, flaps 5 green light, stabilizer trim 4.9 or 6 unit, before takeoff checklist completed, takže se nám běží. Vypneme landing lights. Approaching 2-4. Tak. A tohleto je to X-RAS, jsem se nainstaloval, abychom měli pomoc. Jenom to ještě řekne on runway 2-4. Tak, cabin crew take our seats for takeoff, přesně tak. On runway 2-4. Super. Tak, ještě tady na chvilku zastavíme. Tak, já to jenom zkontroluji, tak. Tohle máme, zapneme odpovídač, světla, continue, světla máme, nádhera. Tak já si myslím, že jsme připravený, takže dáme počáteční tah, parkujeme brzdu, myšku můžeme dát takhle stranou, tak engine are stabilize and take off. Take off thrust set. Checked. A krásně se rozjíždíme na naší V-rotate
rychlost, trochám to skáče. Dělat. Tak, V1. Rotate. Tak, spr. Gear up. Nádhera. A stoupáme. Tak, stoupáme do 800 stop. Kdy teda si tady můžeme zapnout ještě vedradar. Stoupáme do 800 stop, kdy teda máme reduction altitude. Což je právě teď. Kdy to snížíme, abychom se dostali na V2 plus 10 or 20. Nebo respektive check 10 až 20. 10 až 20 takhle. Takže to trochu snížíme. No a budeme stoupat do 3000 takhle. Tak, pak tam dáme autopilota. Tak 1000 jsme měli, což je minimum retract flaps altitude. Jsem si nastavil. Trošku výš, ještě to zvedneme. No a tady už vlastně na tom nic není, takže můžeme klidně zapnout autopilota. Teď command A is on. Tak gear off. Lights off. Tak super. No a nádherně si letí. Takže ještě potom počkáme na... To já si myslím, že to nemůžeme vypnout už. Počkáme si na... 3000... feetů, respektive 3000 above ground level. Máme, tohle to můžeme zvýšit tím pádem na... Co tam dáme? Dáme tam 20. Tak a letíme, nádhera. Tak, brzdy off. Flaps one. Super, super. Tak jinak ortoscenérku Prahy, respektive Prahy České republiky mám staženou, ale nějak mi blbne. Nevím proč, nějak mi blbne. Tím pádem to budu muset ještě nějak pošéfovat, aby fungovala. Tak, jen flaps up. So, after takeoff checklist. Engine bleeds. On, packs, auto, landing gear up and off, and flaps up, no lights. After takeoff checklist completed. Super, můžeme odpoutat cabin crew. Tak, altimeter standard. Tady máme taky standard. Taky. Super, no a stoupáme do naší letové hladiny. 350, kterou už tam klidně nastavíme. Tak, super. Super, super. Nádherně počasí, nádech tam prahu krásně. Super. No, to by asi klidně mohlo stačit. Pro možná počkáme zase do těch 10 000 stop, jako vždycky. Tak, trochu překročuje rychlost 250 notů, ale to se dá dělat. Má jenom o trošku, o pár notů, o 4 asi jenom, takže v pohodě. Jenom o 4. Tak, já doufám, že mám všechno. Ale myslím, že jo, že jsem na nic nezapomněl. Myslím, že jsem na nic nezapomněl. Počkáme do 10 000 stop. Pak vypneme světla. Odpoutáme cestující, nebo respektive dáme to na auto. Engine start, which is auto. No a pak se odhlásím a uvidíme se. Až zase, nebo respektive uslyšíme se, až zase někde nad Švédskem, možná trochu dřív, že jo? Vlastně možná trochu dřív, no. Nad Baltským mořem. Spíše. Tak. No, nedá, vypnul se nám ILS. No, máme za chvilku flight level 250. So, lights off. Passenger signs, auto, engine start switches, auto. Super, super. Tak, zrychlíme a budeme stoupat potom dál. Tak jo, já myslím, že to pro tenhle začátek stačí. Děkuji za sledování první části, no a užijte si let, užijte si nějaký prostřih nebo tyhle ty. Věci, jak bych to nazval, jak tam dávám prostřih, možná time up stání, takže okay, prostřih letu. A uslyšíme se potom zase až nad, nejspíš jak jsem říkal teda, tak nad Baltským mořem. Tak jo,
Zatím naslyšenou. Děkujeme vám za pozornost a přejeme vám hezký let. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town. Ahoj, vítejte zpátky, doufám, že jste si let užili. Já už jsem si mezi tím připravil letadlo na sesednutí a přistání. Proletěli jsme i ATCčkem v nad Polskem, takže v pohodě, takže máme Squawk 6040 místo 2000. No, my si dopředu můžeme udělat descent checklist, so pressurization, landing altitude 150, recall checked, autobrake free, landing data vire 147, minimum 200, approach briefing completed, descent checklist completed. Tak jak jste mohli slyšet, tak teda půjdeme na autobrake 3 klapky 30, abychom mohli evakuovat přes jetku, abychom mohli evakuovat přes Whiskey 4, tady, jo, tady přistaneme. A tady vakatová přes Whiskey 4 mělo by to být nějakých 15 metrů zhruba, nebo nějakých 16 metrů. Takže, ne 15 tady, takže 15 metrů, takže by to mělo být v pohodě na autobrake 3. No a potom pojedeme po Whiskey, Zulu. A tady potom na Apron Foxrot Alpha na stojánku Foxrot Free 5. Pokud teda tam nepřijde řídící a neučí nám jinou. Co se týče příletu, respektive startu, standard arrival route,
tak ten normální new look, one, new look to papa, kdy máme teda na bodě new look bait nejvýš flight level 170, což je v pohodě. No, poletíme takhle, už jsem se naplánoval všechno pro už briefingu, poletíme pak na bod Teby, Erken, a na Erkenu to začneme točit na, jo, tady to není vidět, ale každopádně na Erkenu to začneme točit takhle doleva, nebo před Erkenem ještě trochu takhle, potom doleva na nějakých, kolik 280 stupňů nebo nějak takhle, no a potom k Fafu dráze 19 leva ve Švédsku, na Arlandě teda. Co, kurz dráhy je 185, frekvence 111.35, to jsem si nastavil. Mise pro altitude je 600, potom 1500. Jo. Blbý tlačítko. A minimum si 200 radio. Tak, já tady nechám tohle. Parkování už jsme si, nebo stánku už jsme si řekli. Tady už můžete vidět pobřeží Švédska. Tady, tohle je ještě takový ostrov. Tady vám to můžu... Tady vám to ještě neukážu, protože tam ještě nejsme. Takový ostrůvek. A pak tady už máme pobřeží Švédska potom. Tak. Letíme nějakou hodinku zhruba do tapo... Když sem máme nějakých 40 námořních mil, hodinku 15 zhruba od gateu, i když jsme to zapli trošku později, nevadí. Tak jo, připoutáme lidi a já si myslím, že se můžeme zase na chvilku rozloučit a uslyšíme se teda zase, až budeme o něco níž. Takže zatím naslyšenou. Prolítáme letovou hladinu 100, tudíž zapínáme světla a vítejte zpátky. Jak si můžete všimnout, tak je tady docela slušná oblačnost, tím pádem se ještě trochu vytáhneme speedbreaky. Bychom překročili rychlost 250 uzlů pod flight level 100, protože jsem musel pustit anti-ice, protože prolítáme teda oblačností, takže tam je nějaká vlhkost a jelikož je tady plus minus, nebo dole na zemi 8 stupňů, tady jsou 2 stupně, takže máme zapnuté anti-icy. Tak, tohle si můžeme přiblížit. No a za chvilku už budeme točit potom na FAF k dráze. Tady to je potom takový zajímavější. Tady já tohle vezmu a udělám to. No zatím to nechám ještě takhle na té dvojce, nebo jedničce respektive. Tak, doufám, že jste si let užili celkově. Tak, nevím, jestli jsem udělal něco na sesedání, nebo jsem to jenom střihnul. Tak, tohleto, to myslím, že už nebudeme potřebovat, takže tam necháme už tohle jenom. Tak, tady už se taky můžeme vidět, nádhera. Super, super. Tak, letiště máme 10 námořních mílí od sebe. Tak, bohužel žádný řídící tady není, tím pádem budeme přistávat bez řídícího a ani nikdo tam, myslím, že není na letišti, respektive přistává tam někdo až za hodinu a čtvrt, myslím, co jsem se díval teď naposledy. Každopádně, až budeme přistávat, tak tam napíšeme landing, protože kdyby se tam náhodou někdo objevil a už se mi to nechce střídat, abych se tam díval, takže chci to, ten přistání mít čistý, celý bez střihu. Uvidíme, jestli to vyjde, nevím, snad jo. Snad ano, tak. 4000 dáme, protože dáme tam 2,5, což je výška pro zachycení ILS. Tak a tady to pak otočíme headingem, protože tady to trochu blbne, jak ono to pak je na kolmo, potom poletíme, to uvidíte. Já už jsem tady zkoušel letět, abych věděl, co to mám očekávat. Tak. Cabin máme na auto, což je v pohodě. Možná bychom mohli, jo, chtěl jsem říct, že bych mohli motory trochu přidat. A právě se to stalo. Tak, ještě do mraku, nelítáme. Podle metaru jsou mraky do 2600 stop. Uvidíme, nebo já jsem taky díval o trošku díl, jo, asi půl hoďky dozadu, tak jsem možná updateoval. Ale po směnosti 2600 stop, 3000 stop, to asi bude. Možná se to zvedlo, popravdě nevím.
Tak, super. Tohle zatím ještě necháme oddálený, se potom otočíme. Každopádně máme za chvilku výšku 6000, což je teda výška, kde přepínáme altimeter na lokal, na local QNH, což je teda 10-10. Jo, tady právě teď přepneme altimeter 1010. Tady to ještě přenastavíme. Tady to máme nastavený, super. 1010. So approach briefing, altimeter 1010. Approach briefing completed. Samozřejmě bychom se to potvrdili ještě s tím prvním důstojníkem. Tak, tady to uděláme, že zapneme heading teď. A naletíme si, protože on by nás to otočoval na pravý úhel a pak by nás to zbytečně točilo moc. Takže si naletíme a krásně do mraku. Jo, to je nádhera tohle. Jo, to jsme vylítli trochu rychlejš, no. Sradat. Jo, tak tohle je nádherný. Na tomhle ten X-Plane miluju, to je fakt... To je to jedna z nejlepších věcí, co tady je. Tak, ještě takhle to otočíme. Nádhera. Tak a nastavíme si další bod, ať už nás to nevede. Ať nás to vede na... Jo, to máme, takže takhle, takhle. Execute, 4. A hodíme si VNF. VNF, LNF. Můžeme si hodit Warlock. Tady si nastavíme heading, kdyby náhodou vypadnul. Ať tam pořád, ať ho pořád máme. Ještě to točíme a krásně vůbec nic nevidíme, nevadí. Možná teď tady něco uvidíme, protože to je nahlíne. Jo, my furt brzdíme speedbrickama. Takže každopádně zarmujem. Tak jo, už vidíme, už něco lehce jsme viděli. Tak mraky, koukám, že asi vystoupali o trošku. 2500 stop tam máme nastavených. Takže cabin crew prepare for landing. Tady to dáme na on, takže cabin is secure. Nevím, jestli tady jde poprvé cabin crew prepare for landing. Možná už jsem se díval. prepare landing. Cabin crew seats for landing, please. Nádhera, tak to funguje. Tak to funguje, tak to je super. Nádhera. Checked. Super, super. 2500 tam máme, krásně nám to vyjde k fafu. Nádhera. No, máme tady ring. Máme tady 12 nautical miles, tím pádem dáme flaps 1. Ale tady se ještě ne, tady nedáme, tady dáme zatím 220. Dáme zatím 220. Pak to budeme snižovat. Pak máme ring, další máme na 5 nautical miles, kde teda dáme flaps 15 a gear down. Dáme lesík nějaký. Letiště 10 námořních mílí. Super. No a ty, já ty antiaj si nechám, když mám tady už je plus 11 dokonce. Tak má se teplota zvedla tím pádem, můžeme antiaj si vypnout. Každopádně na ty mraky jsem je určitě mít zapnutý, protože tam bylo kolem 3 stupňů a je tam vlhkost, tím pádem to nebylo dobrý. Super, super. Tak už se přibližujeme, zapneme approach. Single channel, super, flaps 5. Tak a další klapky, co jsou desítky, tak ty jdou teda pod 200, takže teď to, teda pod 210, takže teď to snížíme krásně na 180, jo, teď nám to trochu spadlo tohle, nebo no, trochu. Super. Tohle přiblížíme úplně. Zapneme train radar. Tak. Můžeme dát flaps ten. Možná trochu ještě na chvilku si to přibrzdíme speedbrakama. Abychom to schodili rychleji, protože už tady máme 5 námořních mil. Takže zaarmujeme znovu. N gear down, flaps 15. Super, super.
Nastavíme si approach speed, což je 147 a 5 je 152. Flaps 30. Super landing checklist. Engine start switches. Continuous. Speed brake. Armed landing gear. Speed brake. Armed landing gear down and flaps 30 green light. So landing checklist completed. Clearance. Radši to se napíšeme jenom, by se tam náhodou někdo objevil. Landing runway on 9 left. SL landing runway on 9 left. Super. Máme 1000 stop, takže já myslím, že to můžeme klidně vzít to letadlo. So, autopilot off. Mr. Approach altitude set, super. Auto throttle off. Tak jsme trošku výš, tak to trochu schodíme. Tu výšku samozřejmě, tak tady máme runway, myslím 26 zleva, když to bereme. Na kterou teda nepřistáváme. Checked. To je v pořádku, 19 left. 400. Tak tu takhle baráky. Doufám, že tam nikdo nebydlí, nebo asi bydlí teda, ale jako to asi možná patří k letišti, nevím, protože jako to musí být zajímavý. Tam takhle, aby nad váma takhle přijítali. Já vím, že to je na Heathrow, tam to takhle je. No. To je video na YouTube. Landing. Když tak najděte tam Night Landing a Heathrow. Nádhera. Tak. Reverse. Reverse green, diesel. Tak, reverse idle. Manual braking. Tak, nádhera. Myslím, že se nám to povedlo. Možná jsme o trošku jsme se ještě odlepili od země potom. Ale nemyslím si, že to bylo nějaký hnusný přistání. Tak, reverzi můžeme vypnout. Tak, super. Tak jo, zkusíme to bez zastavení. Takhle. Tohle jsem chtěl. Probe heat off. Víš, že něco dělá First Officer. Ale ten tady bohužel není. Tím pádem si musíme udělat sami něco. Tak trochu přidáme ještě. Když tady zase je to. No tady je sice 9 stupňů, no. Pohodně. Tak. Flaps up. Tak. Left clear, super. Najedeme. Speed brake down, nebo retrack. Clock off. Train radar off. Přidáme ještě. Train off. To máme. A APUčko zapneme až později, protože je zase zbytečný. To už mít nastartovaný teď. Tak, to nemáme. No a pojedeme tady na whisky, jak jsem říkal, až potom na Zulu odbočíme doleva. Tak, tady můžeme klidně už 30 notů. Tak jenom jsem něco nezapomněl, myslím si, že ne. A pojučko zapneme potom. Tohle můžeme odznačit. Window heat necháme zapnutý. Já si myslím, že to je v pohodě. Ještě můžeme engine start switches auto. Super. Tak dáme to. Stáhneme to trochu. Mrkneme na smart card. Co máme? Kolik? 247. No, tak to je. Mohlo to být o trošku lepší, ale nemyslím si, že to je zase tak hrozný. 247 je v pohodě. Super. Tak. Můžeme pokračovat, trochu zase přidáme. Tak, tady máme nějaké parkoviště.
Tak no a příště bychom se mohli proletět, nebo bychom se mohli proletět při západu nebo východu slunce, abychom viděli krásný X-Plane za noční, nebo v nočním režimu, protože to nemusí být jenom noc, že jo, ale může to být ráno nebo večer. Hodina 42 letu nádherně, Simbrief mi ukázal hodina 40, takže to plus minus opravdu sedí. 2 minutky sem, 2 minutky tam, že jo, to je 2 minutky úplně v pohodě. Tak my jsme to vlastně zapli ještě v Praze, jsme to zapli před nájezdem ještě na runway, takže možná, že to mohlo být klidně nějakých minut a 39, když beru opravdu flight time. Když flight time je s tím, ne? S take off and landing, myslím. No, takže plus mi, no prostě těch hodin, tu hodinu 40 to vezme. Co my uděláme taky, že zapneme APUčko už. Super. No a budeme tak svat na Apron Foxrot Alpha na stánku Foxrot 3.5. Tak tady to trochu stáhneme tu rychlost. Do zatáčky. Musím udržet taxiway. Nádhera. Tady je to docela dlouhý to taxování, když letíte nebo přistáváte na dráhu. 1.9 levá. Ale co se dá dělat? Na 26 je to nejlepší, no tam přistanete a rovno jedete potom na Apron. Tak super, tady máme nějaký budovy. Pěkná je ta scenérka, opravdu pěkná, je freeware, no. Což je jako super i na X-Plane, že většina scenérek je tady freeware a jsou super udělaný. Což je obrovský plus, že jo. Tak. To si takhle přiblížíme. Tak 1.30, no tak to stáhneme motory, protože tady budeme zbučovat doleva na Zulu, nebo respektive otáčet to doleva na Zulu. Tak ať nevysypeme všechny cestující. Tak trochu přidáme, aby jsme vyjeli krásně z té zatáčky. Nebo zatáčky, no aby jsme to prostě z toho vyjeli pěkně. Nádhera. Teď jenom doufám, že jsem nechal jsem zaplít ty taxi light, super. Tak tady ještě nejsme úplně v Apronu, takže klidně můžeme zase zrychlit. A tohle můžeme klidně stáhnout zpátky na 100. Tak, super. Super, super. No a někdo s tím udělám, že bych se proletěl ještě zpátky na turnaround, možná. Možná bych mohl uvidím, jak se mi bude chtít. Tak, tady máme Apron hotel, pak tam je, to srovnám trochu, to zbrzdíme zase. Pak tady Apron Foxrot a pak je Foxrot Alpha. Nádhera. No, co tady je vlastně i novýho ve Stockholmu, tak je to Autogate, kde vám vlastně funguje docking system a jetway. Což je superová věc. Což je obrovský plus, tohle už je Foxrot, jo. Foxrot Alpha. Tady stáhneme trochu. A mrkneme ještě tady na ten. A pojedeme teda tady na Foxrot Alpha. Na Foxrot 3.5. Super. Tak, nebo vlastně tady není Free Fire, tady je Free Fire Right, jenom. Teda myslím, že abych se zase neplet, 39, 37, 35 levá, jo, 35 pravá. Takže pojedeme na 35 pravá, kdy teda ještě zasneme světla, krásně. Tak a srovnáme to tam, už vidíte docking systém, že funguje. Nebo že se hýbe, nevím, jestli to vidíte teda, ale snad asi jo. No a my krásně zajedeme takhle rovně, by se tam měla objevit, možná na to dám zoom, uvidím. Šupečka. A ne úplně to zastavit. Snad to nezastavíme. A pomalinku. Snad to nezastaví. Ještě
trošku. Ještě, pojď, pojď. A vím, že by se to možná nemělo, trochu přidáme motorům. Opravdě nevím, jestli to může, můžete mi to určitě napsat do komentářů. Tak rovně jsme, na to chvilku by se tam měl objevit nápis stop. Super, stop, parking brake set. Vlač, můžeme to, můžeme repeat generator on, můžeme odložit, tak stop. Jetway ještě nejde, protože tady máme navozený motory, tím pádem ten ještě nejde. Ale pak si můžeme, jak dáme shutdown motorům, tak si můžeme všimnout, že tedy už půjde. Tak stopneme tohle. Stopneme hodinky. Kolik máme od bloku zhruba, takže nějaký 2 hodiny od bloku. A hodina 40 je to. Hodina 40 je to flight time, což je pěkný. Tak tohle můžeme pozavírat. Tak to taky vypneme. Dobrož. Tak dáme si tam vilčoky, mezi tím nám, ještě ne vlastně, že by možná i na svá motor, tak co uděláme? Vypneme, packy máme, takže zapneme APU bleed, zapneme to left pack, right pack, můžeme nechat vlastně zapnout, protože nestartujeme motory, takže to je blbost, proč je vypínat, jo? Tak no, můžeme engine one shutdown, engine two shutdown, engine one shutdown. Můžeme odpojit, jo, chtěl ukázat a krásně si k nám dá Jetway. Nádhera. Nádhera, snad někdy takhle bude ještě chytaná Praha. Fuel pumps off. Electric fuel pumps. Takhle, dobrý. Refill jsem se, damper off. Anti-collision lights off. Cestující jsme odpoutali, super. Dáme tam ty čoky, dáme tam to, ale jakoby počkáme, než nám to přinesou, převezou, respektive nepřinesou. No a to je asi tak všechno, co můžeme už udělat. A dejme tomu, že už tady je, uděláme to trochu zrychleně. AP off. Fuel pumps off. APU bleed off. A můžeme taky vypnout. Super. Tak jo, můžeme, myslím, že to můžeme nechat takhle, vypneme ještě window heaty. Super. Super, super. Tak jo, já vám moc děkuji za zhlédnutí tohoto videa. Pokud se vám tohle video s naším letem do Stockholmu líbilo, tak dejte určitě palce nahoru. Pokud mě nemáte odběr, tak dejte určitě odběr, po případě zvoneček, aby vám přišla notifikace, že jsem nahrál další video, třeba tady z X-Plane nebo z Preparu nebo z vlaku. Pokud máte nějaké otázky, po případě připomínky, určitě pište dolů do komentářů. No já se na vás budu těšit u dalších videí, buď to z téhle série, nebo z jiný. Mějte se a ahoj.